Osm důvodů, proč je tehle byt v Koblisích fakt zajímavý. Dispozice, co dává smysl. 3 samostatné pokoje, kuchyň odděleně. Žádné kompromisy, každý má svůj prostor. Plocha, co se hodí. Příjemných 80 metrů čtverečních. Žádný minibyteček, ale příjemný prostor pro život. Stav rovnou k nastěhování nebo do rekonstrukce. Už je udělaná velká část elektřiny v mědi, voda v plastu. Takže buď rovnou bydlíte, nebo si přetvoříte podle sebe. Zachovalé parkety ve všech pokojích. Krásný základ, co dává bytu charakter. Úložné prostory vyřešeny. Vestavěné skříně, komora a k tomu ještě velký sklep. Zvýšené přízemí. 8 schodů do bytu zvládne každý. A okna dost vysoko na to, aby vám do nich nikdo nekoukal. Cihlový dům. Uvnitř čisto a udržováno. Prostě dům, kde to funguje. A jako poslední lokalita, co má všechno. Metro C Kobylisy za rohem. Zelené plochy před domem. A k tomu všechno potřebný v okolí. Žabka, hamburgerárna, kavárna, italská restaurace, druhá italská restaurace, dětský lékař, poliklinika, autobusová zastávka, cukrárna a jako bonus čistírna peří. Tak co, líbí? Dejte vědět a domluvíme se na prohlídce.